Ne, ještě jsem se chtěl teď, vzpomněl jsem se chtěl vrátit k tomu horskému pásmu, k tomu pohoří. Ranch. Mountain Range, horské pásmo, pohoří, horský hřeben. Ten Bolgar Range, Bolgar, horský hřeben, nebo to přeložil jako přídavní jméno, Bolgarský, Bolgarské pásmo, Bolgarské. Horské Bolgaři, nebo Bolgarské, nebo Bolgaři, Bolgarovo, nebo Bolgarovo, Bolgarovo, horské pásmo, Bolgarův, Bolgarský, Bolgaři, Bolgarův, horský hřeben, nebo Bolgar, horský hřeben, nebo Bolgarův, horský hřeben. Bolgarovo, horské pásmo, pohoří. Tady píšou Bolgar Berge. Jestli to Berge, to by z nějaký německy, tak jestli to není německy, zkusím. Berge. Přeložit. Zkusím dát německý. Bergen. Bolgar Berge. Berge. To byl nějaký název. Ukazujeme, jaký Berge mi to tady našlo na seznam slovníku. Když se podal to přeložit do němčiny. Do němčiny to Berge. Tady Berge. Berge, němčina. Hory. To přeložit jako hory. Vysoké Berg. Berg. Berg je asi hora německy. Berg. Berg, hora. Hory, pohoří. Chválně pohoří. Berge. Gebirge, Berge, Bergete. Píšu Bolgar Berge. Kde je to Berge? Berge. Jo, Berge hora, jo, množní číslo hory. Jo. Pohoří Berge, jo. Belgar pohoří. Belgar. Belgarovo pohoří, ne, to je Bolgar, Bolgar pohoří, Bolgar hory, Bolgar pohoří, nějaký ten horský hřeben, horské pásmo, to pohoří. Takže Bolgarovo pohoří, jo. Berge hora, Berge hory nebo pohoří, německy. Jasně. Berg, hora, kopec, hory, pohoří. Skloňování. Množní číslo Berge, jo. To zakončení je to E. Jako tady píšou. Berge, že to je hory nebo pohoří. Jasně. Tak zpátky si to přepnu na anglický slovník. Nějaký Bolgar nebo Bolgarovo pohoří, Bolgar pohoří nebo Bolgarovo pohoří, horské pásmo, horský hřeben, německy Bolgar Berge, Berge to je to, Berge nebo Berge to znamená hory nebo pohoří, že Berg je hora, Berge to je množní číslo hory nebo pohoří teda, jasně, už mi to jasný, už to chápu,
Tak jsem skončil. Jo, tady. Finally, takhle navážu. Finally, they stood at the base of the tower, after having crossed the difficult country surrounding it. Latheos seemed very tired. Konečně, oni stanuli u té báze, u té základny, té věže. Po překročení té obtížné krajiny obklopující, Latheos se zdál velmi unavený. All right, here you are. I'm going back now. Wait, Tar said. Aren't you coming in? Latheos looked up at the tower and shivered. No, I don't want to go in there. But they won't know who brought me or why I'm here, Tar exclaimed. Don't worry, said Latheos, with a weary smile. They know we are here. All right, here you are. I'm going back now. Dobrá, tady ty jsi. Dobrá, zde jsi, tady jsi. Já jdu zpátky nyní. Tak dobře, tak... All right, jako... Dobře, tady jsi, dobrá. Tady ty jsi. Já jsem jdoucí zpátky nyní, Tak, dobře, dobrá, tady jsi. Já jdu zpět teď. Wait, Tar said. Are you coming in? Počkej, Tar řekl. Ne, ty nejdeš dovnitř? Co pak nejdeš dovnitř? Latheos looked up at the tower and shivered. Latheos se podíval nahoru na tu věž a zachvěl se. Shiver. Roztřást se. Z čeho strach zimou a podobně. Shiver with something, zatřást se, čím, z čeho strach je zimou. He shivered with cold, třásl se zimou. Takže Latheos se podíval nahoru na té věž a zachvěl se. No, I don't want to go in there. Ne, já nechci jít dovnitř tam. Ne, já tam nechci jít. But they won't know who brought me or why I'm here, Tar exclaimed. Ale oni nebudou vědět, kdo mě přivedl nebo proč já jsem tady. Tar exclaimed. Zvolat, vykřiknout. Tar zvolal, vykřiknul, vykřikl. Don't worry, said Latheos with a weary smile. They know we are here. Neboj, neměj strach, nedělej si starosti, řekl Latheos s unaveným úsměvem. Very, very unavený, vyčerpaný, znavený. Řekl Latheos s vyčerpaným, znaveným úsměvem. Oni vědí, že my jsme tady. Ještě se napiju. Dobře, zde ty jsi, dobrá, tady ty seš, já jdu zpátky nyní. Počkej, řekl Tar.
nejdeš ty dovnitř? Co pak ty nejdeš dovnitř? Počkej, řekl Tár, nejdeš ty dovnitř? Latéos se podíval nahoru na tu věž a zachvěl se. Ne, já nechci jít dovnitř tam, ne, já tam nechci jít. Ale ne, já nechci jít dovnitř tam. Ale oni nebudou vědět, kdo mě přivedl, nebo proč jsem tady. Tár zvolal, Tál vykřiknul. Neboj, neměj strach, nedělej si starosti. Nestrachuj se, prostě nedělej si starosti, řekl Latéos se znaveným úsměvem. Oni vědí, že my jsme zde. Then Latéos turned around and started walking back towards the mountains. Tár looked at him as he grew smaller and smaller. Tár looked at him as he grew smaller and smaller. Then looked at the double wooden doors at the bottom of the tower. He reached out to knock, but before his hand touched the wood, the door opened, and someone inside said, "Well, are you going to stand outside all day, or are you coming in?" Then Latéos turned around and started walking back towards the mountains. Pak se Latéos otočil a začal kráčet zpátky k těm horám. Potom se Latéos otočil a začnul kráčet zpět směrem k těm horám. Tár looked at him as he grew smaller and smaller. Tár se díval na něho, jak on se stával menším a menším. Jak on se stále zmenšoval a zmenšoval, jak on se stával menším a menším. Tár se díval za ním, Tár se díval na něho, jak on se stával menším a menším. Then looked at the double wooden doors at the bottom of the tower. Pak se podíval na ty dvojité dřevěné dveře. Na spodku té věže. Bottom. Spodek. Spodní strana, úpatí, nejspodnější část, spodek, spodní část, spodek prostě. Takže Tár se díval za ním, jak se on stával menším a menším. Pak se podíval na ty dvojité dveře, na spodku té věže. He reached out to knock, but before his hand touched the wood, the door opened and someone inside said. On se natáhl, jako on natáhl ruku, aby zaklepal. On se natáhl, aby zaklepal. Ale předtím, než jeho ruka se dotknula toho dřeva, ty dveře se otevřely a někdo uvnitř řekl: "Well, are you going to stand outside all day, or are you coming in?" No, hodláš stát venku celý den, nebo jdeš dovnitř?